Čau, je tady další díl PlayStation Play. Pokud jsi člen PlayStation Plus, tak si tenhle měsíc dostal Uncharted The Nathan Drake Collection, no a nebo Goat Simulator. Goat Simulator je trošku bizarní hra, pokud jsi to viděl nebo jsi to hrál, tak mi dáš za pravdu, že co to vlastně má být. Simulátor kozy OK, ale stejně je to takový zvláštní. No, my jsme si řekli, hele, vezmeme tuhle zvláštní hru, přidáme dalších 7 divných her a uděláme o tom díl PlayStation Play. No a ten je teďkon tady. První hra na našem seznamu je pochopitelně Goat Simulator. V tom hraješ za kozu a tvým úkolem je rozpoutat v ulicích města pořádný chaos. Jako koza umíš dělat saltíčka, chodit po zdi, olizovat vše, co tě napadne, no a dokonce se jazykem přichytávat a třeba se povozit na kolotoči. To je prostě bizár. Jakož název napovídá, v tomhle simulátoru budeš v roli chirurga. Pod ruce se ti dostanou bezbranní pacienti a tvým úkolem je jim zachránit život. To nezní úplně jednoduše. A ještě je tam třeba úkol, že máš transplantovat srdce. Tak to už je brinkačka. Pokud tě nezaujalo být kozou, můžeš si zkusit být včelou. Tvým úkolem je prozkoumat svět inspirovaný Central Parkem, odrážet vosí útoky, sbírat pyl ze vzácných rostlin, nebo se třeba účastnit včelích závodů. Navíc můžeš hrát v kooperaci na jedné obrazovce, takže určitě doporučujeme se proletět s někým z rodiny. I když se může zdát, že se jedná o celkem bizarní hru, opak je pravdou, protože Bee Simulator zároveň i vzdělává a zároveň má taky českou lokalizaci. Vydej se na strastiplnou cestu stát se toastem ve hře I am Bread. Musíš se dostat přes nehostinné špinavé prostředí až do toustovače. Pozor ale na vodu a další nástrahy. Nesmíš být za žádnou cenu rozmočený. Kdyby tě tahle kuriozitka přestala bavit, tak si zahraj třeba za krekr, který hledá kousek sýra. Jo. Dalším bizárkem je hra, ve kterém klikáš na majonézu. Nic víc, nic míň. Ale je to výborný titul, pokud chceš nazbírat hodně trofejí za minimální práci. Prostě si tam úplně v pohodě naklikáš platinu. No a zároveň seženeš tuhle hru za 30 korun, tedy levněji než majonézu v reálném životě. A to se vyplatí. Myslíš si, že největší bizáry máme za sebou? Ani omylem. Je tady další hra a tentokrát pro 2 až 4 hráče. Úkolem dvojice je držet míč na své polovině pomocí svého těla. Každý z hráčů ovládá u těla buď spodek nebo hořejšek. Vlastně jste spojeni v jedno tělo, no a ten jeden má hlavu jako nahoře a ten druhý ji má dole a společně jste taková žížalka. No a musím říct, že mě to trošku děsí. Znáš seriál Cobra 11? No tak tahle hra je podobně bláznivá jako dálniční honičky, ale asi ještě tak 100x bláznivější. No a ty seš takovej Simir Gerchán. Tvým úkolem je postupovat po mapě tak, že skáčeš z jednoho nákladňáku na druhej. Po cestě na tebe samozřejmě číhají různý překážky, takže neboj, nebude to úplně jednoduchá obsanda. No a to nejlepší nakonec. Samuel je takovej normální chlapík, vlastně docela úspěšný, ale má takovej jeden docela zásadní problém. Přejede ho nákladák. Ano, zase ten nákladák, no a zemře. Nakonec se ale dohodne se smrtí, že pokud vydrží celý den ovládat své tělo manuálně, bude žít dál. No a tady je prostor pro tebe. Musíš dýchat, chodit, pracovat, řídit, vykonávat potřebu a tak dále. Vše, na co si zvykli, že u většiny her je automatický, tady je nesmírně těžký. Pokud to nezvládneš sám, můžeš si na ty koordinace pozvat kámoše a hrát to ve dvou. To může být výhoda, anebo taky obří pruser.
Dej vědět do komentářů, jestli je tady titul, který tě doopravdy zaujal a půjdeš ho zkusit. Nebo jestli je tady třeba hra, kterou už si zkoušel, dohrál a vlastně tě bavila. Je potřeba si nakonec ještě říct, že ty tituly nestojí plnou cenu a většinou jsou opravdu za hubičku, takže není to nic, čeho bys měl pak litovat a říkat si sakra, že já jsem radši ty peníze neušetřil, protože je to opravdu pár korun. Asi jste si všimli, že za mnou to vypadá trošku jinak, že vlastně to prostředí, kde jsme, je trošku jiný. Děláme totiž rekonstrukci studia. Ta ještě není 100% hotová, ale už se to blíží svýmu konci. Až to bude hotový, tak vám to ukážu a budeme točit další díly PlayStation Play. Měj se pěkně, uvidíme se. Čau. Players.